Dobrý den, dnes bych vám rád představil náš nejnovější přírůstek do rodiny interkomových systémů, který je navržen tak, aby vyhovoval různorodým potřebám jakéhokoliv projektu. Zásadní inovace tohoto produktu spočívá v tom, že používáme osvědčenou technologii a kombinujeme ji s aktuálními trendy na trhu. Pokud nejste zrovna příznivci IP technologií, ale preferujete osvědčené metody, náš produkt je pro vás právě tím ideálním řešením. Systém je navržený tak, aby je bylo možno použít na jakékoliv kabeláži a topologii, a proto je ideální volbou pro rekonstrukci existujících instalací, a to i s minimem úsilí. Systém je kompletně nastavitelný bez nutnosti přístupu k počítači. Každý komponent systému má svoji vlastní unikátní adresu, kterou lze nastavit prostřednictvím otočných přepínačů. Následně je možné provádět pokročilé nastavení a správu systému, včetně konfigurace uživatelů a jejich přístupových práv prostřednictvím mobilního telefonu připojeného k venkovní stanici přes Wi-Fi rozhraní. I přesto, že se jedná o ekonomicky dostupné řešení, venkovní jednotka disponuje širokouhlou kamerou s technologií VDR a Full HD rozlišením. Vnitřní jednotku je možné připojit do aplikace HeyConnect a tím ji tak integrovat do pro vás již známého prostředí. Pokud se chcete dozvědět více, přihlašte se na naše školení.